Szybowca, no. Jdeme na to, geně, tady trošičku se divil, že jsme tam, že jsme tady byli jo trošku, no, já nevím, že jste si stažili domů už, ty. My jsme tady byli, ty jsme pečlivě, přepečlivě, aby se nám ta hra povedla, hra s názvem Party! Thank you.
jak sobie tutaj przydał ten swój portak, on się już tutaj zapomniał. Nie wolno. Nie jest bez pokazywania. Nie ma ani mój, ani jeden. Nie ma ani mój, ani swój. Helek, ty to... Ty... Vždycky slukátka si musí jazdit, ty jsi nějaká detonace. Ne! Ježíši Kriste! Už ne! Takže? On to prvně má. Já nevím, tak asi tady v kubelny, ne? Tak se všichni rozestoupí ten svůj. Jako můžem, no, ale nevím proč, jako můžu, no. Co to bude? Ty jsi mi neobjednal, klid. Jsem to nějakým nedopatřením? Ne, objednávám. Oni mi řekli, když dorce. No já si mě objednám. Na dnešek, to jsi tady dobře. Jo? No, tak začneme. Vy všichni, jako teda jste ochotní zemřít? Jo, my zemře, jak v tom případě jsem ještě neobjednal. Tak já bych... Jdete moc rád spolu, oba dva. Vy to mám data, super, ve kterou lidé budem spát, jo? To je super, já budu dělat tou koutem jenom, jo? Vy vždy budete, no, no. To je dobrý, to je super, a ty budeš teda, ty s tím začneš, až tady nebude, jo? Já bych teda jinakši odešel! Chceš? Ale já nevím, to je jedno, už opravdu. Ale já se sice znám v boji, mám všechny informace, které teďky potřebuju, to jako jim. A teď se průpá, kdo je kdo. Jo. Ale, ty děláš blomu. Já dělám taky blomu, no. Narodil jsi se na diskotéce. Jo. Tam jsem byl stvořený na diskotéce. Stvořený. No. Hráli to taková ta skupina Scooter. Pak jdeš dolů do Štěchovy, zde jako scenovistr máme, jo? A chrapíme tě se slukátka. Jo! No, tak to nevím. Ode mě by si chtěl, abych odešel! Dobře, chci, abys odešel. Tomáš blbý. To chci většina lidí. Abys odešel. Jo! Tak já to asi vyklidím. Cože? To zase vyklidíme, ne? No, za chvilku. No, my za chvilku do toho půjdeme. My půjdeme teda pryč, asi ne. A vy to tady vymalujete. No. No, my to vymalovat i ten dům, vy tady. Vy tady budete dělat nějaké úpravy, jo? Bytě. Ne, to je jako akci, ne, vojenskou. Vojenskou akci tady u mě v bytě. Jsem dělal v Iráku. To je super. A budete ji teď dělat tady? No, já na objednávku. Normálně ne, ale když někdo chce, tak prostě přijedu. Vyřídím to prostě chemicky nějak tak. Chemicky? Chemický ale, to jsem já. Chemický ale. Jo, stejně do toho Londýně netkánky. Víš? No tohle to neříkej, jestli to je tajemství, to neříkej. Mě jako zpět jednotky zvláštní, víc. Zvláštní seš dost, no to jo. Ty teda děláš jakoby, ty jako děláš, tajný akce. No, no tak tajný, jako víš. O mě se to ví, jo. O tobě se to ví. A vždycky to jako bouchne nějak. Ne, nebouchne vůbec. Tak se bouchal dynamit, jako, jo. A ty nebouchá. Já nebouchám, tak jako bouchám na dveře, ale moc mi to nejde. Co se... bouchá? Na dveře! A já tě model netka roztrhnu. Ty mě roztrhne? Já tě. Jsi fazolová palivka. Ne, nemůžu ti jít kousek na talíři. Můžeš být kousek na talíři? No. Co řekl? Jako, já si dám fazolovou polívku. Tomu se říká už jako jackpot. Z tebe jako něco uniká, jo? To spíš jako uniká, ale ne jako nějak. No ne, ale tak uniká, jsem vycvičený. Bruto uniká. Já jsem vycvičený, rozumíš? To není jako, že nějak jsem něco jako uniklo, ty bro. Ty jsi vycvičený. Vlastně, jsem tady od toho ne. Když to uděláš dobře, když mám takový páníček piškotek. Co si o mě myslíš, že dělám za piškotky tohle? Já jsem se proto narodil, ty vole. Jestli jako nějakýma piškutkama, víš co, ty je ty jsi narozený bojovník. No takový jakoby bojovník, no, jako dá se tomu, že bojuju, jako
proti společnosti prostě jako svým stylem, jako svým způsobem. Máš svůj styl. Jo, mám takový, není to úplně fér, to je pravda. Jo, a je to něco, jako když někdo zlomí vás. A ty teda nemůžeš zlomit vás. Já můžu, no, ale... Nemáš krtkový třeba. Já potřebuji krtku. Já jsem minulej týden souložil s kuchošťovnem! To byla jízda! Super! Jsi zostrkal do ucha. Co? Že jsi zostrkal do ucha? Ne! Já jsem v uchu! Ty jsi v uchu! No! Jsi součástí ucha? Ne! Ty jsi v uchu! No! Takže jsi součástí ucha? Ne! Ne, jsi v uchu! No! Já když jsem rozčilný, jako nervózní, to ani křišťálu, už jsem úplně Dá se, že po
Ale jinak, já jsem nějakej konvalinka. Jo, jo, jo. Takže ty chodíš se mnou, furt. No furt ne, furt ne. Furt ne, ráno třeba ne. Ne, tak to není, to se tak jenom jako říká. Já nemůžu to tady o tom mluvit, já pracuju jako utajeně přece. Podle mě mě znáš. Já tě používám. No tak jako, to se nedá takhle, to bych tě teďka zavět jako někam jiná. No nepoužívá, spíš jako... Se říká, že spolu děláme, prostě. A ve skutečnosti samozřejmě já jsem já, ty jsi ty. To je to komice. Ale tam já se na tebe hrabu, říkám, že jste nic dělat. Je to komický. Je to komický, když jste spolu. Jak komu je to přijde komický? Já jsem se proslavil díky tobě vlastně, že jo? V televizi a tak. To je ten pán, co hodí jako Láďa Konvalinka. Ty teda honíš, jo? Z tvého pohledu určitě. Honění je, že nevoníš. Ano, to je opak honění. Nevoníš. Čekal jsem chemický ale, že by přiznal. Chemický ale. No. Smrádek? Smrádek? A jo, to dá se říct, že smrádek. Jseš smrádek. Smrátě? Smrádek. Smrdonoš. Smrdonoš. No tak ty jsi super smrdonoš. Smrdonoš seš ty. Já jsem jako mám jiné jméno. Takže já jsem smrdonoš a mám tebe s jiným jménem a mám tě třeba pod paždí. Já to nebylo všim ani pro jedno. Takže ty číháš po něj potvoru. Číhám, jiný potvoru. Ano, ano, ano. Konkrétně u toho jednoho. Ne konkrétně třeba u smrku. U smrku. Ano, ano, podkoření tam. No máme posta, protože udělám. Ty smrdíš pod kozemi smrku? Snad chodím vysmrdět. Tam máme bunkr, kdyby něco tak čup, těme do bunkra, no to jako... Co ne, chlapi, dobrý ti vole, dobrý sohlík. Takže ty seš rupert. Ne, ti vole. Ne, tady mají moci cvičení. Víš, co je dobrý, že... Máš, promiň, máš. Máš teda. Vydáš i zvuk? No jo, vydám. Já taky vydám zvuk! A víte, je dobrý, že když my dva jsme spolu, tak nikdo nepozná, že prdíš. Já dělám tak si říkám, kiki, riki. Tak si říkám, že je to prdneš a to si říkám. To nevím, to pozná. A on to jedině pozná, jo. Jsem si teď vzpomněl ten vtip, jak je ten Američan, Rus a Tchovský, vole, jak se jdu schovat do toho hroupě, tere. No, to je si to. Je, to je. Počkej, to je nějak, oni se vsadí Čech, Američan a Rus, kdo vydrží ty s tkořem v jeskyni. A teď tam jde nějak ten Američan. A ty jsi jaký národ? Teď tam jde ten Američan. Tam vyjde ten Američan. Tyhle vydrží ty vole, tři dny pak vyběhne, říká ten tchůř, to je smrt, ty vole se neděláte. Tam jde Čech, ty vole. Týden, ty vole. V pondělí vyleze, říká, ty vole, víc to lidem, ty vole. Týden, a v té smrt. Jako poslední tam jde Rus, ty vole. Za dvě hodiny vyběhne tchůř, říká, se nedá tohle, ty vole. Ty bys chtěl naznačit, že bydlíš v jeskyni. My tomu říkáme bunkr. Bunkr. Ty máš teda svý bunkry. A pod paždí tě nemám, číháš ují. Ty máš noru. Já nevím, proč tomu říkáš nora zrovna, jako, když jsme vycvičený bojovníci prostě. Ty říkám, dělali jsme v Iráku, v Iránu, v Londýně. On má noru a já mám ucho! Ty máš ucho, který neslyší. Já mám ucho, který slyší! Ale tak proč ty vole, ty jsi nefunkční? Já jsem funkční tinnitus! Zevní ucho? Ne! Já jsi říkal jsem předtím vnější ucho, ty jsi těch zevní. Zkusí vzpomenout na to derby! Na derby, jsi vychřičený ucho. Čím začíná každý fotbalový zápas? Hymnou. No! Ty podaj ruce. A potom? Jsi vyměnil voléčky. Ty vole, ale to víš, když jsi přece zkoušel hrát v tom divadle Zdenka Nejedlého, co se ti stalo při tvé první roli. Ty ses mi stal.
Co dělá? To taky, to taky. Až když lidi ti poděkovali svým způsobem, že tam vystupuješ vedle ostatní. A když zatlačím, ty vyjdeš? Když mi zatlačíš jako hodně na záda, tak vyjdu. Ty máš kašičky, já pozor, to je změna, ty vole. Jak bys asi dostal do Iráku, ty vole. Tak do letadla ne, jak se tam musím jako dojít, ne? Ty vole. Že ty si, vole, o tom říká ten vtip. Čor mi říkají v cizině, v Anglii, čor. Čech, víš? No, nebo v Německu říkají Čechyše, víš? Čechyše, čoch. Čechyše, čoch. Smrdíš teda? Jo, ohnivál. Ne, hevo, ty vole, ne, ne. No to jo, už jsem čoch, ty vole. Děláš ve Štěrkovně, v kamenolohu. Čím začíná fotbal? Dobře, fotbal začíná... No. Díky za radu, pivole, děkuji. Ty seš teda list. Já jsem tohle, ale v uchu. V uchu? Takže, klasická otázka, když nevím kudy, kámo, ještě popřiju, skoro dvě. Ty seš ve mně, jo? Jsem neviditelný. Neviditelný. Proč jsi neviditelný? Jako? Tak jsteš, tak mě nevidíš vůbec. Jsi nějaký jakoby, tajemnej ve tmě, černej. No, jsem takový tajemnej, jak říkáš to. Černej jako? O? Já to nevím. Ano, bohu, a pak to stačí všim, víš? Když jsi má děl podspal, tak na celou noc bych na ní dělal kikriky. Já bych to přistil, na to dělat strát, že? Jsi černý kašel?